Určitě to někomu sebere bere práci, ale taky vznikne nová práce. Když před 25 20 lety začaly vznikat profese jako webdesigner nebo programátor, tak si nikdo nemyslel, že kolem toho vzniknou uh, takové profese jako správce obsahu na sociálních sítích a podobně. Uh, takže určitě pro někoho to bude znamenat výraznou změnu v tom, co dělá. To si myslím, že je jako strach oprávněný, ale v marketingu se říká, nebo v biznisu se říká, že každá pohroma je nějaká příležitost. Takže zase bych to jako otočil v to, že člověk může přijít na to, že si sám vystačí udělat práci, na kterou dřív potřeboval pomoc několika dalších lidí a minimálně pro nějaký přípravný operace nebo pro něco takového to bude už poměrně rychle využitelný. I kdyby to zamrzlo a už se to nikam dál ne neposunulo, což se určitě nestane.